Teresa právě, že i vozejky. Jak si vám právě že řekl, jeden vozejk, tam je druhý vozejk. Bylo je tady jenom dva vozejky. V podstatě přátelé, to co vidíte, to je čas na dojíčku, která je už v takovém stádiu. A hlavně ty dojíčky byly právě že připevněny tadyhle na to. Takže jo, čau přátelé, já jsem Marek a vítám vás u dnešního dalšího videa. Jsme furt stále na jednom a tom samém místě, jak jsme natáčeli ty porodnice a ten prasečák, kde byly právě že připraveni nebo chování prasata rovnou na porážku. A teďko, přátelé, se mi to opravdu povedlo vyjíst tam, kam jsem vlastně chtěl už na samém začátku. A sám jsem vám říkal, že se ta show asi konat nebude. Lidi, neuvěříte tomu, ale já se fakt nacházím se v této budově. Je to kravín, který jsem měl natáčet jako první video. Takže přátelé, co se tady týče toho, tak tady bylo dohromady ustávováno přes 40 až 50 krav a dohromady nějakých 15 bíků. Do toho všeho tady hned vedle byly právě že ustavováni telata. Velitelata. Venku byl přístřešek pro jalovice, který právě že je jakoby z této strany, jo, a všechno se to zrušilo jenom kvůli tomu, že majitel toho objektu už to prostě nezvládal a jelikož a poněvadž si to koupil takový jakoby zakrsej trpasy, který si myslí, že je buchví co, že spasil svět nebo já nevím. Ta budova je opuštěná ještě dřív, než v podstatě skončili tam ty, takže jelikož je déle opuštěná. Vím, že před nějakýma 20 lety ještě fungovala. Je mi, no, ono to tak bude vycházet, přátelé. Takže užijte si ty závěry, už teď kdy ty like a vydám se na místo, kde se všechno, co provádělo. A budu vám i pokládat otázky. A fakticky modlete se, aby nás teď tady nikdo nechytnul. Takže přátelé, tady máme takhle ten kravín. Tady, jak jsem vám právě že říkal, za těma dveřma je právě že transportér na hnůj, kde právě že byl odváděn, protože tady je taková jakoby obrovská sípka. Tady právě že, jak si všimnete, jo, to vidíte, jedno korytko, druhý korytko a to právě že na hnůj. Takže v podstatě tohoto jste viděli i ve něco podobného ve Statenicích. Druhá věc, přátelé, k čemu se používalo, jestli to víte, tohleto, možná někteří to vědí, možná někteří ne, spíš hlavně na této místě to nebude. Jo, abych vám řekl na rovinu, zde právě že byli býci, jo, tady byli býci. Byly právě rozdělení takovou jakoby částí kvůli kravám, které v podstatě tady právě byly na místě a dojeli se. To vidíte sami, tady je taková jakoby skleněná trubice. A tím bylo odváděno mlíko. Čili to, co jsem ukázal, je právě že tadyhle. Takže tím bylo vlastně odváděno mlíko. To je takový nerezový nádoby. Je tady taková jakoby rádoby technická místnost a tam všechno to mlíko bylo odváděno. Takže vám to vlastně všechno můžu ukázat. Tady právě, že byly na jedné straně byly krávy, na druhé straně byly krávy, tady musím se přikrčit.
Přátelé, jenom pro vás. Ve Staténicích jsme viděli takový ty koleje, pamatujete? A teďko, pro vysvětlení, pro vás. Čemu asi byl tohle ten vchod? A totež je to i tam na druhé straně. Jo, já vám to přiblížím. Je to vlastně úplně to samé jako toto, jo, tam na té straně. Teď jsem mi přechokou seknul stativ. Nevím, jak je to možný, do prdele. A já vám to vysvětlím milé rád. Tady, na této místě, když se podíváte na tady ty součástky, jo, tyhle ty vlastně ty krámy, jak jsou, tak tady, až do zádu, tak tam vedla právě že kolej, která vedla. Jakoby až tadyhle nahoru. Takhle se to vlastně celý zatáčelo, jo, plici takhle do toho a zase tam do toho vchodu, proto vlastně je to úplně to samé je i tadyhle akorát, takže vlastně tady už je to takové poníčení, no. Tady ve skutečnosti lidi byly vozejky, které byly připevněny na koleji, jo, ta kolej teda vedla až do zádu a sloužilo to pro krávy a pro bejky, když tady byly vlastně chování na šrot a já nevím, dejme tomu na seno, když se jim dávalo před dolů. Toto je se právě, že i vozejky, jak jsem vám právě že říkal, jeden vozejk, dáme druhý vozejk. Bylo je tady jenom dva vozejky, ale vidíte to sami. Ještě furt, ty vozejky tady stále jsou, furt jsou stále na kolejích. Takže v podstatě, kdyby tady nikdo jiný nebyl teďko, a rozjel bych se, tak bych jel po té ty koleji, která ale vede až podélně, celou dobu bych jel a jel bych v podstatě až tamhle do zádu. Tím se toho se tedy dává hodin kráva právě, že celou dobu šrot a to. Lidi, tady je čas v podstatě ještě vlastně od toho pásu. Jo, tohle bylo právě pásu. Na ten nenulý, který pak šel do toho transportéru. Přesně transportér, to znáte sami. Druhá věc, lidi, tady jsou stejní jakoby podobní žleby. Jo. A co je tohle to? Tohle to. Není to koryto, koryto je tohle to, to co máte podle vás. Takže tadyhle to je když kráva strčila tlamu do tadyhle toho žlábku, tak vlastně i strčila do tadyhle toho jakoby vypínače a neptekla i tam nová čistá voda. Tady jsou taky takhle cyruky, které jsme viděli i v tom chlívu. Akorát, takže to je i jinak po udělení, jo. Tadyhle je vlastně kdyby březí otelení, objem, prostě to je zase, když byla ta kráva, no prostě když čekala tele, tak prostě zkrátka se to všechno zapisovalo. Tady to trošku bude asi trošku problémový. V podstatě přátelé, to co vidíte, to je čas na dojíčku, která je už v takovém stádiu. A hlavně ty dojíčky byly právě připevněny tadyhle na to. Jo, tady právě že celou dobu vidíte různý takový jakoby sklení trubice a přesto bylo odváděno mlíko se do tady obrovský nerezový nádoby. Tam je taková jakoby bandaska, která taky sloužila na mlíko a všechno to šlo právě že sem do tady nádoby. Pochopitelně museli si taky ty trubky i ty sklení všechny proprat potom vodou, protože potom to mlíko, kdybyste neproprali ty sklenění trubky, by bylo opravdu špatný. Jo, bylo by špatný. Už by to nekoupili a nebylo by to dobrý. Jo, přátelé, já to jsem vám ještě zapomněl ukázat, že v podstatě tahle místnost sloužila na odpočinek, ty vole střepy. Tahle sloužila vlastně na odpočinek, jako třeba na kávičku, na spaní, než se začalo třeba zase pracovat ke kravám. Jo,
což se jen podával právě, že drtitele, sláma, jako podestýlka, seno a šrot, což vlastně se taky mohlo dávat, ale hlavně taky se jim i dávala ta siláž. Tady musíme trošku zase se přihnout. Takže teď to bude třeba dabování. Přátelé, tady byl vlastně v podstatě vchod k těm jelovicím. Tak jo, přátelé, jsme na konci tohoto videa. Viděli jste aspoň teda něco. Něco jsem vám vysvětloval, něco jsem vám aspoň ohledně tady toho všeho řekl. Takže já se tady s váma loučím z toho místa. Uvidíme se zase na jiném místě. Já spíš počítám, že by mělo být už tenkrát zase Rásko. Protože tím Ráskem fakticky jsem neskončil. Nebo bohužel zase sám. A tady jde hlavně o to, že tohoto jsem měl už naplánováno na hodně dlouho. Já nevím, jestli jste si to užili nebo neužili. Vím, že tohle je taky kratší, ale nevadí. Stačí to. Já se teda s váma, přátelé, loučím a děkuji, že jste této video sledovali. I tamto, že jste to sledovali a já se teda s váma loučím a zatím teda, přátelé, čau.